They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Podzim na Ever After High. Čas velkého charitativního prodeje perníčku. Kupte perníčky, neváhejte a pro dobrou věc. Už nám docházejí perníkové chaloupky, ale zákazníci ani náhodou. Není to dokonalé? Vaření bych mohla pozorovat celý den. Jaká čistota, jaká výkonnost. Dokonalé foto. Potřebujeme ještě další. Dokonalé, nedokonalé. To je ono. To foto je do ročenky. Lidi by si nás pamatovali takhle tak. Jo, zajímavý. Chaloupky, potřebujeme nahoře další chaloupky a to hnedka. Ale máme už jen jednu. Mám nápad. Duplikační kouzlo. Jak můžeme pomoct a nepoužít Ravenu magii? A nic osobního, jenže to není vždycky tohle. Bezpečné. Hele, žádný strach. Ajaj. Tak jo, strach byl na místě. Nepořádek v kuchyni je nepřípustný. Když už tu jste, tak nám pomozte. Byl to nejúspěšnější charitativní prodej ze všech. A zároveň počátek neschod Raven a Apple o podobu ročenky.